Krásný větrný den od Sečské přehrady. Nacházíme se na Hoješíně, v lokalitě, kde pro vás chystám stavební pozemek. Pozemek je určený k zástavbě rekreačním objektem. Pojďte se se mnou na něj podívat. Jedná se o lokalitu, která je vhodná nejen pro milovníky vodních sportů či rybaření. Přemístili jsme se na pozemek. Jedná se o poslední volnou parcelu v této lokalitě. Líbí se vám tato nabídka? Ozvěte se mi. Mé jméno je Zdeňka Kubíček Martinková a jsem místní realitní makléř.